Tak aby začalo od začátku. Jo. To nechtěj po mně. Jo, to je jaká pokřka. Základní vítání. Tak já vás tady vítám. Bude to stručený. Ne, tak... Má trému. Trému mám, no já jsem trémista. Jo, my jsme problémy teda s vodou, to jste asi taky slyšeli. Je tady teda slabá studna, hodně slabá. Jsi červená. No. Stačí vodě. Ubytování je ve dvou pokojích. Tak já počkávám. Začal. Ubytování je ve dvou pokojích, jak se rozdělíte to na vás, ale jste ve velkým počtu, takže tam ten pokoj je pro tři lidi. Už jsme původně museli říkat pro holku. Jej, až po brambory. Co vás ještě zajímá? Voda je tady pitná. Ahoj Davide. Zatím teda... Ještě vlastně se zajímá nějaké otázky. Vyspíš na peníze. To jsem nám tady tak nějak říkal. To ještě teďka vytvořím večer, to rozepíšu. Kdo spí, víš? Kdo spí, no tak je to, to asi, já nevím, jako, to je asi takový jako chaotický. Jenom mi to je na zemi ještě. Jako mám dneska postel pro dva, takže já se tam ještě jako... Tak je zbýku. Ale já přivítám Zbýnka, ten hodně večer povídá. Zbýnka měl skromný ruky. Zbýnka měl skromný ruky, ty povídky. To spíš jako vás odsuneme na jedno postel, jo, vás dva. No. A která bude pod tebou? To já nevím. To já nevím. To která, no? Musíš od kraje, jo? To je Lenka, Magda, Hanka. Dobrý, výborný. Ne, to je toho všichni znají. Dobře. Jaká teda? To je celka fotka. No, ten je schovaný. No, ale vytvoj. No, když já je ten hlenec byl teda jako s vrstvou takovou. No, takovou. To se vedou vůbec nevím. Ale to se nám tady teda povedlo taky jeden hlenec ve špíní. Já jsme čistili ve měnou. Já jsme čistili dokonce od stany. Ale jen bož připravuje hranulky. Až už se vylohoval i ten táček. Jako od maminky. Maniška, jako od Lempoše. Bude. No. Rýže, cukry, těstoviny a nějaký polivky, který nikdo nastrkal, tady nebylo. Tady jsou sladkosti, jako viska, nějaký tyčinky, dole jsou chipsy. Tady jsou mysli. Konflexy, čínský polivky. Všichni na ně než urazují. Hranko, je tady tom. Tady je slouhanka. Já jsem si nespravil. Tady jsou žvíkačky. Tady jsou čaje, to už všichni vidíte. Tady jsou takový ty věci, co se používají v kuchyni. Tady jsou příbory. Jo, zapomněl zhora, že teďka jsme v kuchyni. Teď jsme v kuchyni. No. Tady jsou hrnce a kufičky jsou tady. To je takový zrádný, to všichni pocitě kufičky tam jsou tady. A tady jsou mníčky a talířky. A tam nevidíte. A jsou tam. To by někdo uměl. A tady je chleba a rohlíky. Tady je to totiž dobrý, protože tady nejde píseň.